si zaslouží obrovský potlesk. Doufám, že si mě pak nenajde za tady takovou malou vsuvku. Já se s váma rozloučím, užívejte si dnešního večera, dejte si nějaký pivka na baru a hlavně vám malým dětem bych chtěl popřát hezký prázdniny. Jezdíte na kole, bavte se sportem, jezdíte s chráničem a s helmou, je to hodně důležitý, buďte opatrní a užívejte si prázdnin. Poslední věc ještě, co jsem vám chtěl říct, za to, že jsem vám tady dneska předvedl nějaký to skákání na kole, bych byl moc rád, kdybyste si mě klidně i našli na Instagramu. Najdete tam spoustu dalších videí, najdete tam zajímavé fotky a když mě budete sledovat, jsem tam jako Vasek Kolár, budu moc rád. Takže ještě jednou díky moc, mějte se hezky a čau. Ještě jednou moc děkujeme za vystoupení. Ještě jsem zapomněl říct poslední věc, kdyby někdo z malej chtěl na památku nějaký plakát nebo tak, tak já vám ty plakáty donesu sem a můžete si je tady rozebrat. Takže to je tak asi všechno.